OK, takže já zdravím všichni učiči na druhé tady vedra, vítám vás u dalšího videa ze hry Human Fall Flat. Herňo, proboha, co to děláš? Jo, co to proboha tam, děláš? Ne. Můj bože, tohle je, to je fakt ujetý. A ještě ten tvůj obličej do toho, že to zní fakt jak bys to... Hej, vedrý, ty jsi tam seko, co? Vendry, okay. Lidi, po tom, co mělo předchozí video docela úspěch a po tom, co u mě to mělo pro moje břicho mega úspěch, tím myslím, že jsem se hodně smál a to břicho mě bolelo, tak jsme se rozhodli natočit další epizodu. Jsme tam, kde jsme posledně skončili, další epizoda bude pravděpodobně opět u Herdi. A jo, ještě bych rád zmínil, to pozadí, co je za mnou, tak to je aktuální pozadí, protože jsem uprostřed stěhování, takže se nalekejte, brzo bude úplně nový. Herdi, co děláš? Ty fakt chceš, abych šel, viď? Jo, pojď Vedry, pojď. A myslíš si, že je to správná volba? Hej, vytáhni foťák a dej si selfiečko, počkej, to je hashtag follow me, pojď. Ne, jo jasný, to je takový to s tou rukou, jasný, už dělám selfiečko. Hej, já bych fakt jako rád šel, no ta dát okay, ten dobře, míč dobře. Tam kam patří, sakra práce, Herďo, tohle je puzzle hra, my jsme e-sport hráči, teda ty jo. Seš, takže... Ne, ty jsi e-sport ve Fortniteu, že jo? Jo, to je fakt, počkej, kamo mě zmizel míč? Ty varo, zmizela ti koule, nechtěl bych. Počkej, neznamená to, že to tam musíme dát nějakou barvou nebo tak něco? Myslím, že tak složitý to není, je to hra pro děti, ne? Tady dívej. O můj bo... OK lidi, cenzura, to jste neviděli, to jste... Ježišmarja. Já myslím, že úkol je tady, musíme spolupnit. Herďo, prosím ne. Třeba spustí dál, až dokonáme svůj práci. Kámo, hej, my jsme nevybrali level, my jsme v lobby. Jsi si jistý? Jo, až teď to startuje. Já fakt občas se cítím životem jako podrazený. A dneska se cítím extra podrazený tebou, Herďo. Já jsem si říkal, ty vole, že se to startnulo tím, že jsem zmáčknul escape, tyjo. Dneska, wow, tyjo, lidi. Jo lidi, málem jsme vyřešili lobby, každopádně... Kámo, já se cítím tak enormně potupenej za to, co se tady stalo. Počkej, dej mi to. Erdě, prosím tě, já potřebuji. To byl test inteligence. Jo, tak to jsme rozhodně uspěli, hele. Tady jo, to jsem dal, jsme. Šikovná opička. Jsme dost dementní na to, abychom tohle udělali zábavný. No! Jako, naše hloupost je asi zábavná, uznám. Pustíš mi laskavě hlavu, ty opici z Já nejsem opice, já jsem tučňák. Dobře. Hele, tady je, počkej, tady jsou mříže, ale mříže to není úplně moje to. Takže já bych si je rád vzal a... Co to jsem? Kamu to musí jít vyrvat, to se ohýbá. Nechceš okay, tady prostě jenom přeskočit tuhle díru a... Ne. To není můj styl, OK? Ale koukej, co se mi podařilo. Wow, ty jsi to pohnul úplně. Já jsem Rambo, říkej mi... Metalbender. Říkej mi Metalbender. O, kámo, tak OK, tenhle ten level se mi instantně líbí. Instantně se mi líbí, já tam chci do toho vlíz, kámo. Ne, já vystřelíš. Dobře, já tě vystřelím. Tak ale musíš se nabít. Nebo ne, bude asi lepší pro divák, když uvidí, když poletíš. Já věřím, že poletím. A počkej, jak se to... Ty jsi mě zabil! Nice! Pomoc, vytáhni mě, symbol! Já přemýšlím, jak se to dává dolů. Pedry, já tady vysím, pojď se mi počkej, podívat. Co? Pojď mě pomoc, Pedry! Ty tady seš pořád? Dobře, počkej, já ti pomůžu, vydrž. Vydrž, Herďo! Oh, shit! Kurva, ty vole. Pošlej. Kámo, ty mě skalpuješ. Ne, Herďo. Tak já se držím. Jo, dobrý. Tohle. Dobře, jdem to zkusit ještě jednou a teď ježišmarja, já se spadl. A dopad jsem do měkkýho, to je hlavní, ještě seš tolik najedenej. Face sitting, ty vole. Jo, jasně, tady musíme natáhnout tohleto. Že vypadní. Já ti pomáhám té práce pro věc. Nepomáháš mi. Víš, jaká byla posádka takovýho katapultu. Vlesi tam, Herďo, vlesi tam. Ne, ty jsi tam, ty jsi tam vles.
Hej, on je plně nabitej, kámo. Ok, pojď mi, pojď. Dobrý, pojď rána. Na. Dělej. Ok, are you ready? Dobýváme hrát! Let's go! Let's go! Jo, aha, to musí zednout. Za Nebelvír! Kámo, ok, ty tak to bylo, ty se mnou rozbil normálně. Jsem se normálně rozbil. Hele, dobrý, tak ty se sem teďka musíš dostat nějakým normálním způsobem. Ne, já ten katapult nabiju. Počkej, to znamená, že tohle bych, já teoreticky mohl, o, kámo, já tu zeď můžu rozbít. Jo, možná to tak mělo původně být, že tím katapultem rozbíš. No to je v pohodě, zeď, já to můžu udělat manuálně, akorát mi to bude chvilku trvat. Ok, já tady vzdávám svoji snahu o tohleto rozbíjení kostek, jdu se dívat na to, jak se vylaunčuješ. Nemám se snažit to rozbít, jo. Ty vade, já jsem si skřípl do prda, au. Ty vade, Jarňo, jsi v pohodě? Nejsem v pohodě. Ne, o, ok, Pedry, já nemůžu, jo, dobrý. Já mám takový problém teďko, já jsem, Já jsem v tom mistr normální. Aha, my jsme tady celou dobu mohli projít, ale tak dobře, hlavně, že jsme využili ten katapult. To bylo roztomilý, okay, to bylo nice. Jsem rád, že jsi to dokázali beze mě, Herdio, myslím, že tohle byl rozhodně stylovější způsob, jak se tam dostat. Herdio, prosím tě, mám takovou žádost, otevřeš mi? No vidíš, že se tam nedá dostat. Jako dá, tak. Tady je na to šperhák. Ale vyháknout, no. Bylo by toho hodně straglu, děkuju, že jsme to usnadnil. Dobře, hele, tohle jsme zvládli. Už jsme opičky, co mají IQ třeba 10, tak co teďko dál? To bylo fakt dobrá imitace, 10 z 10. Jo, já jsem v tom... Ježmarja, jako... proč se všechny dveře musí... Aha. Aha, okej, okay, okej, okay, hledat ve svém nitru. Je tam zázvora z druhé strany, chápu. Mně se to docela líbí tady. Protože tam je zázvora. Yes. Zázvor. Zázvorový tonik, ten mám rád. Vytáhnu tě, to zvládneš sám, já jsem to taky zvládnu. Všechny dveře se otvírají naším směrem, ta hra nás prostě chce nasrat. Vložně. Že ví, jak je to složitý pro opičky s IQ 10. Jo. To půjde, ne. Dobře, tady nic není. Tak, Herdio, ty jsi teďko viděl, jak zábor chceš přitáhnout. Chceš teda pomoct nebo ne? Hej, počkej, ne, já mám nápad, já to udělám... Be smart. Ne, počkej, ono je to moc těžký. Herdio, proto... můžeš zahodit svoji hrdost. Ne. A podat mi ruce. Ne. Tady ne, jsou moje ruce, Herdio. Já když to nezvládnu svalama, jsem tady, tak to udělám mozkem. Ježišmarja, Herdio. Ne, prostě inteligence, dívej. Já si pomůžu. Udělám si schody. Okay. Já jsem genius, Einstein by byl na mě pyšnej. Jo, jak na tebe tak koukám, tak... Pedry, jsem tu, ahoj, jasná, čau. Dobrá práce. A udělal jsem to originálním způsobem, jsi pyšnej. Jsem pyšnej. Dostaj v té věži. Jo, byl, nic tam není. Ty vado, cool věž, bro. Jo, je to dobrá věž, no. Hele, tohle středověký městečko je fakt roztomilý, co je tady? Tady... Jo, no. Myslíš, že se dá vlíct sem? Takový Kingdom Come Deliverance. Jo, lidi, tohle je... Tyjo, myslíš, že by to byl velký clickbait, kdybych tohle video pojmenoval Kingdom Come Kingdom Come Deliverance 2. Hele, tady se musíme nějak asi dostat po té vodě, čověče, tak já zkusím, jestli se tady dá plavat. Kingdom Come Deliverance Kids Edition. Nedá se tady plavat, OK. Ty propadl tou vodou, jo? Yep. Dobře, tak v tom případě jsme něco mysnuli, kámo. Kámo. My jsme měli jít na ten barák nějakým způsobem, podle mě kvůli tomu tam byl ten vozejk a z toho baráku se zhoupnul po těch světlech, co ty na to? Aha, ty to krása. To zní docela rozumně, ne? To zní jako plán. Ok, hele, tak si jdem vzít ten vozík. Já ti otevřu dveře teda. Ok, já to jednou rukou tak. To beru. Bra. Strongman Sport 2018. Ty vado, to je aspoň spolupráce to konečně. To jo, no, úplně prostě next level lidi, vidíte to? Takhle mají fungovat trénovaný opičky, sakra práce. Tak, kam to dáme? Vidíte, aspoň v něčem jsme dobrý. OK, vyříte to svým rodičům, který říkají, že youtubeři jsou k ničemu. Umějí dobře napodobovat opičky. Jo, přírodověda. Teďka dostanete jedničku ve škole. Tak, hele, tady uděláme jeden muscle up. OK. Držím krok. Oh, kurva. Že bych byl, ok, Herdio, doporučoval bych ti skočit líp než já. Já jsem pod vodou. Nejseš pod vodou, bez mě.
Ok, dáme tomu ještě jeden pokus. Tak jo, zkusíme to víc takhle zprava. Ok, jsem tu. Wow. On to chytí, počkej, já se chytu tebe. Ne, opovaž se. Opovaž se mě. Karma, bitch. Ok, jsem. O, můj bože, drž se. Ok. Tak teď musíme skočit na další světýlko. Ok, mám ho. Ty vole, to je, kámo, to je fakt víc Assassin's Creed než Assassin's Creed. Jako jo, no, tady aspoň to děláš okay, sám od sebe. Ok, jsem si málem vykloubil ruce. To ono, tady je to prostě full time simulator. O, počkej, prosím tě, chlape. Ok, sem vyskočíš. Oh, ok, tak tohle bylo ultra těsný. Petr, neopouště, vidě. To zvládneš, Herďo, ty jsi... jsem si říkal, kde Herďa je, najednou vidím padat. Počkej, já mám nápad. Ok, hele, jsem v bodě, ve kterém ještě vidím, jak tady parkouříš, tak se pojď ukázat, Herďo, pojď ukázat svůj plný potenciál, jasný? Jo, na ten si musíš počkat, ale... to vystřídeš, že jo? Lidi, tohle... Já bych to nazval pap a mat, ale mně fakt přijde, že já to docela dávám, co děláš, Herďo? Já nevím, já jsem to nebyl vyndat na ten barák, tak... Pojď skoč a drž tu ruce nahoře. to bude hodně hard, nemůžeš mi tam otevřít dveře nebo tak něco? Podívej, jako já tady chci počkat na tebe. Je to fakt jednoduchý. Zvedni je předem ty ruce. Nahoru je úplně dej. Oboje. No prdele. A skoč rovně a měř na tu lampu. Jump. Jump! Já se bojím! Skoč! No, vidíš, you made it! Nice! Tak, teď udělej to samý v té druhé. Já to dokázal, děkuju. Dobrá práce! Budu se to rozhoupat. Jo, to rozhoupeš, to je v pohodě, Herďo. To je žádný stres teďko, jo? Žádnej... Ještě jednou. Take your time, i když ten řetěz teda vypadá, že praskne každou chvíli, ježišmarja. Kámo, zavolej vymítače řetězů, jestli něco takový existuje. Je to řetěz, prosím tě, you have one job. To zvládneš, nice, ok, paráda. Můj bože, já jsem málo spadl. Ok, Herďa to zvládnul, lidi. Já jsem to taky zvládnul a jsme v nějaký středověký vesničce, hell je. Yeah. Tady venku nic není, tímhle směrem? Ne, tam je nicota. Are you sure about that? Nedá se tady zase skočit za roh? Ježišmarja, co je tohle? Oh shit, ok, fuck my life. Čau, Herďo. Čau. Dead hurt. to je velký. Nebudu ti vůbec lhát. Podle mě se tě může zase nějak absurdně ulečit cestu, ale to bych nebyl já, kdybych nevzal tu nejtěžší možnou, takže já tady jdu vyparkurovat. Ne, co děláš ty, idiote? Ježišmarja, on se zase přežral donatu a přepadnul kvůli tomu. No tak to bych, wow, to bych se zbláznil. Donaty. Ne, donatu, Herďo. Donaty. Herďa vezme cokoliv. as long as it's fat. Donat je takových 50 korun, no, to by se dalo. Já jsem to nepřeskočil, ok, Herďo, prosím tě, co děláš? Já nevím. K tomu to není, musíme to dát, kámo, tady před ten most rozbořený, ok? Kdybychom přišli po hradbách. Jako, to by asi taky šlo. Ale tam to je hodně vysoký, já bych to hrál na jistotu, jo? Dal si to sem, tady těm hradbám, k čemu je to taky určený, tak, ok? A teď já potom přeskáču, to je hustý. No ještě zatlač trochu. Ne, to je v pohodě. To dělej. Doskočíš. Lokaji. Čekej, mě zajímá, jestli se na to, že na tomhle kole. Ok. What the fuck? Bitch, motherfucker. Wow. Ezio Auditore da Firenze. Ok, takový kotrmalac. Kamarek, já pojď, tady ta postavička se může kamkoliv dostat. Ona jí jenom ze sádla. Tadyhle ta postavička na sobě nemá žádný svaly. Myslíš ta moje? To prosím. Taky no. Moje okay. Nemá ani ruce, já mám jenom křídla. Tady jsou nějaký lana nahoře, já nevím jestli je vidíš. Pochybuji, že to jsou šňůry na prádlo. Mám za to, že to bude jako něco důležitějšího. Myslíš, že to dokážeme tady přeskočit, nebo že to je out of reach? Out of our league, tyjo. Tak jo, hele,
Tady je nějaký. O, oh, jasné, brácho, jasné. Wow, za to se okay. Zahákneš a pojedeš, jo. Ne, to se líže. Ah, kurva. Well, I fucking tried. OK. Je to na mě. Je tvůj pokus, hrdě. Počkej, já to zkusím. Mně se líbí, že tady každý level se dá podle mě splnit fakt strašně moc způsobama. Jo, no, napsali v komentářích, že jsme všechno vyřešili úplně jinak, než se dělo. Než se mělo? Já nevím. Jako něco jako univerzálního, nebo to tak řešil Buxhausen, ha? Ha? Já myslím, že Buxhausen se tak daleko nedostali. Ne, můj barel! Můj oblíbený barel! Čau. Eat my ass! Eat it! Okej, hele, já tomu dám ještě jeden pokus s tímhle. Jsi úplně zlámal. I got it! I fucking got it, bra! Nice, počkej na mě, já si tě chytnu. Ne, pomož se mi. Počkej, už jdu. Ne! Počkej, já jsem na zdi. Už jsem tady. Ne, ty spadneš na mě, ach jo, au, nice. Hele kámo, já nevím, jako... jako no, jo, věř. I ne. Okej, hele, tak jsem dobře chycený. Jsem to přeskočil úplně. Oh shit, I fucking made it. Ty, nice. Vole. Jaký saving se tam hodilo. Já mám teď tady kolečko pro křečky. Což bych řekl, že je naprosto příhodný. Prdele. Já jsem úplně ideální křeček, let's go. Hele, lul, já jsem spadl za tebou. Okej, dobře, už toho nechám. Celu. Já ti pomůžu, vedry. Jo, jasný. Ale nejhorší, že tohle ty křesci fakt dělají. Hele, já si myslím, že bychom mohli vzít zase tady tu špricnu. Prcinku jednu. A počkej, tak... Jo, kámo, tím zvedáš... Počkej, stoj! Aaaa, musíš na druhou stranu. Herďo, ty jsi mi to odtáhl, to je výtah. Počkej, Hopla, a můžeš nahoru, herďo. Ty vado, já jsem ten nejrychlejší křeček, dívej, já si pomáhám i rukama. Fakt jo, ty seš fakt dobrý, herďo, pokračuj. Dívej, jak rychle se to zvedá, ty poletíš až do nebe. Okej, dobrý, já už jsem v pohodě, já už to víc nepotřebuju. Co já? Přemýšlím, co teď, já bych mohl udělat, hele, já bych mohl hoď mi to naprkno. Jo, hoď mi to dolů. Tu máš. To bylo krásný. To bylo přímo do ksichtu, to je tak, jak to mám rád. Ne, kurva, to spadlo. Well, rip, to mě mrzí, tak si to dej na ten shooter, no hele, ty tady s tím můžeš zápasit, já jdu na klouzačku zatím, já vím, že tě bude strašně štvat, že ty nepůjdeš na klouzačku se mnou. Vedry, nenechávej mě tu. Dobře, herďo, dám ti čas se průvnout, okej? Okay? Dívej, já ti podám pomocnou hůl a ty mě vytáhneš. Tak jo, davaj. Aaaaaah, you fucker, já jsem věděl, že se to nestane. Dobře, tak v tom případě je tady o mozek navíc a znamená to, že bychom to mohli vyřešit tak, jak se to řešit má. Tohle funguje. To je nepoužitelný mozek. Kámo, fakt mě to mrzí, že jsme to jako tohle takhle udělali. To už by asi mohlo, ou. Ti to stáhnu, herďo, pojď, vyškrab se tam tak a teď to pustím. Jo, jsem tam. Okej, já taky. Počkej, vlastně převáží tohle. Efekt. Herdě, jsi moc tlustej, to je tvoje chyba všechno. Počkej, já jsem si dostal druhou stranu. Jo, dobrý. Ne, to není dobrý, kurva. Proč se tak převažuje? Dobře, zkusíme tohle. OK, tak znova. Já se tím jak takový ten na lanovce, ty vado, jak někoho snaží dostat nahoru, on už vždycky spadne z toho vleku, jak mu to zase sundá. OK, táhni nahoru. OK, I fucking made it. Líp to asi nepůjde. Protože si přestaň jebat na chvíli. OK, I get tahej, it. Tahej. Kámo! Jak je možný, že to s tebou takhle ty vole sletí? Když to trošičku zvedneš. Ten kripl vůbec neumí chodit. No, dívej, vedry, takhle to půjde. Oh shit, you made it, Pavel. Ne! Počkej, držím to, pak, snažím pak, se to pak. Převažovat, snažím ne. Se to převažovat. Okej, to je... Asi to musí být trochu vejš ještě.
Kámo, teď už je to úplně easy mode. No. Jo, ok. Ok, jo. Nemyslím si, že tohle to byl způsob, jakým jsme to měli řešit, ale jo, jsme tady v oba, což je hlavní. Já myslím, že určitě jo. Jenom to bylo opravdu těžký, ty vado. Jenom, jo, 10 jenom 10. Největší tady je mocky se dostanou skrz tuhle část. Neskoušejte to doma, děti. Ok, tak to je možná trošku velký. Tady máš barel. Jo, nice. To je... Co to bylo? Já nevím. Tam zakolíbal, tyjo. Dobrý, se tam. Oh shit. Dobře, tentokrát jsem já ta brzda, to je skvělý, to jsem si přál. No můj bože, já tady dělám takový šaškárny. A potřebuješ tady sklouznout ten... Tady sklouznout ten barel. Ok, já si myslím, že tady to půjde obejít prostě potom, po straně, hele. Tady jsem... Bejít po straně? Já nevím, jsou tady nějaký skákačky, tak možná to je řešení, možná ne. Já nevím, já tady takhle dám barel pod tu klouzačku, jo, pak ho spustím, jak kdyby to bylo mé novorozené dítě a... Hezky opatrně. A budeme ho mít na druhé straně. Kámo, po tomhle celým, po tom čím jsem si tady všim prošel, mě ta hra hodí dolů, jo. Cool. A úplně Pedri? Na začátek, ano. Vidíš na tu klouzačku? Jo, vidím. Wow. 150 IQ, lidi, right here. I'm a little bit of a scientist myself. Ok, já už jsem se tady proletěl asi po pátý a moje pusinka z toho není happy, jo, mimochodem to nevím, jestli jsem vám ukázal na začátku, lidi, ale krásnýho avatara. Já si myslím, že ten barel měl být opačně. I ain't no scientist, bra. To stačí. To by je možná. Ok, ok. Vedry, prosím. Hej! Ne, můj barel, jestli je v něm pivo, tak je můj. Ne! Kámo, co ten idiot udělal? Dobrý Jardě, bojí se nestarej. A marš tam pro barel. Pusti ho taky. Shit! Bez barel to nezvládnu, na to potřebujeme kořálku. Proč se tam vůbec snažíme dostat? Jo, tam je okno. Jsem víc do toho okna. Chytej! Aaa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 a
jsem to dočnul. Mhm, já jsem zase skočil jak z Neo z Matrixu, v jeho prvním pokusu. Jo, jak jsi nerozplac. Okej. Počkej, už je v pohodě, proč bys to dělal? Kámo, ale proč to přetáváš zpátky, já se to snažím dát blíž, tak pust to. Hej! Kámo! Co to je kurva, za 69, ty vole. Dobrý, pust to, aaaah! Ne, pust to. Kámo, my jsme fakt v opice, my jsme fakt babuni. Pavle, to je v pohodě, okej. Okay. Ne. Kurva, ne. Pavle! Nechytej tě za prdel, já to mám. Já tě za nic nechytám, okej. Okay. Ale když řekneš, že to máš, to tak tě budu chytat za slovo. Dobrý. No, stop. Stop. Jumping time. Ježišmarja, ten je kde vůbec? Ten zkrachoval, nedávno vyhlásil bankrot. Jako no kapa? No kapa. Fakt? Yeah, baby. Jakože finanční bankrot? Ano, finanční bankrot, protože utratil hromadu peněz za hovadiny a zbankrotoval. Dobře, kam dál? Taková klasická celebrita, no. Kámo, jo, kámo. Jasně, už to vidím, hele, počkej. Takže se dostanu zpátky do té věže, tak ti to hned ukážu. Oh, jo, už to taky vidím. To vidím. Yep, přesně tam. I see the way, my Buddha. You see the way? I okay. See the way. Please lead the way. But no, I won't let you. No. Oh, this is nice. I like this way. This is not the way. Oh můj bože. Yes, this okay. Is the way. Follow me, my Buddha. Okay. Tuči jak vede cestu, lidi, jenom jsme to dopadli. Pro policajta. Evidentně všichni. Jsi v pohodě? Help me, my Buddha. Pavel, are you okay? I can almost see the queen.
No, the queen does not exist. Oh, my no, brother. No, no, not my dick, my Buddha, not my dick. Ne, ty pust se mi ovoce, jsem, prosím. Jsem puštěnej. Dobrý. Jsem puštěn. Akorát mám teďko problém, že fakt jako se bojím, že sem nevytáhnu. Dobrý věd, držím si tě. Ne, prostě. Já se, dobře, já se pouštím. Fuck! Jsi říkal, já tě pustím. Kama, tohle hru fakt nemám rád. Počkej, co když se teď zabiju, tak mě to hodí k tobě, ne? Já nevím. Ne, hodí mě ne. To úplně na začátek, ach. Ty bič. Okej, okay, já se to jdu znova vyskákat. Počkej Vedry, já možná pro tebe mám zkratku. Že tady ti otevřu bránu. No way. No way, my brother. You open the gate? Yes. Very nice, I like the gate. This is the way, my Buddha. Turns out the queen is me. René jsi to dělal celý pro mě, čau, dík. Jsi nějak pozadu, ne? Jo, na mě ta hra nejde. Ježiš, zase tady je paraplíčko, no. Ale teď pojedeme po laně, kámo. Dobře, Herďo, takže, teďko se musíme rozhodnout, co bude mě jasně na paraplíčkem, To je úplně jasný, takhle ho vezmeme a takhle podáme tu lampu, abychom se mohli zhoupnout. Jo. Tak mi pomož! Já tě fandím, Herďo, do toho. Ne, já to chci využít. Práci za tebe. Ne, to oh, paraplíčko. Naše paraplíčko, ryb. Počkej, jak tak jo, tak je, já jdu zkusit, já jdu zkusit spadnout k té lampě. Pak ještě kámo, co ti... No tak jo, tohle šlo skvěle, tohle šlo úplně podle plánu. Opla. Můj bože, Ježíš Maria. Ok, já musím tyhle ruce dát nahoru, lidi. Jsem rád, že nám u toho hraje taková krásná uklidňující hudba. Jo no. Já jsem bez rád, té hudby bych tady už dneska nebyl. Jsem rád, že tu jsi se mnou, Vedry. Na konci světa. Kámo, ale... Já jsem taky spadl. Já jsem ani, paraplíčko. Počkej, tohle já nevím, ale jak mám jumpnout, kámo, já si jako nejsem jistý, že si tohle půjde. Jako zkusím se rozhoupat tak, jak to jenom jako mi to ta hra dovolí. Pavle, nepomáháš. Já jsem se jistý s tím paraplíčkem, já se chci svíst po tom provaze, kámo. Lidi, tohle je fakt na prd. Tak please. Tak to? Blízko, přitom tak daleko. Herďo, hilfe mich. To já tě nevidím, kámo. No, teď už mě neuvidíš. Na dveře škrábej, básně piš. Už mě víckrát neuvidíš. Měl jsem se rozhoupat víc, goddammit. Takže ty jedeš paraplíčko is the way, jo? Jo, já se chci svíst po provázku. Lidi, já bych jen tak rád poznamenal, že Herďa měl před půl hodinou začínat stream. Já jsem to video už jednou ukončil a on mi řekl, ne, to bude kousíček, než to dokončíme, ten level, takže pojď to dokončit. Hahaha, jde nám to skvěle, že? Jde nám to, jedna básení. Tak musíme to dojet do konce, nebudem žádní flákači, sakra, ne? Dívej, už jsem nahoře. Nice. Very nice. Teď si vytáhnu Můj bože, okej, tak teď se to nedám. Kamo, můžeš se chytni se toho laskavě, ježišmarja, kámo. Dobře, tak to uděláme na Tarzana, to je v pohodě. Možná to je způsob. Možná Tarzan je cesta. Jako jo, no. Už se těším. Se těším, až se sjedu. Teda... Kámo, já jsem to dal a úplně all the way, ježišmarja. Ne! Kurva, tady sedu s tím 10 minut. Já jsem si zlomil ruku, mimochodem, tak protáhni zpátky. No dobře, Herďo, zkus moji cestu, to je rychlá a já to zkusím co nejrychleji dokončit. Okay, já jdu. Ach, já se chtěl svíst. Tak se sves. To je v pořádku, na to máš plný právo. Ok, tady musíme opět barrel is the way. Ježišmarja, kam to je. To bude sranda teď tam sledovat, co se vpadat, jo. Tak jo, ten barel jsem tam narval fakt dobře, fakt krásně, dobrá práce Vedry, musím se pochválit, že to nikdo jiný neudělá a já jsem to teďko podělal, krása, dobrá práce Vedry, musím se pochválit. Ok, pojď, skákej, parkour, yes, dobře, takže teď se ještě dostat přes tady to podělaný zábradlí,
Ježišmarja, kámo, vyškrávej se tam. Já chápu, že jsi tlustej, že máš problémy s nice, dobrý. Já jsem ti nechtěl říkat, že máš problémy s obezitou, chlape. To jsem nikdy nechtěl udělat. Takže ty myslíš, že mlín is the way, is the final way. Jo, tady bychom se mohli tohodle chytit a to by mohlo něco udělat, že jo? Hui! To je skvělý. Tak jo, a počkej. Jardio, já tady jsem... Já tady lítám, ale nevím, co mám dělat přesně. O jo, můj bože, ty vole, se skoro nechytil. OK, doufám, že... Yes, kámo, tak to bylo dokonalý. A on to ještě ustál na nohy, viděli jste to, lidi? Viděli jste to? Tamhle nějaká jeskyně, mimochodem, pod tím línem, což taky vypadá slibně. Tak co, jak jsi na tom, Herdio, jak jsi na tom? Ne, já se nemůžu vytáhnout, za boha. Dobře, chápu. Ty zkoušíš stále tam ten způsob jeden, jo? Ne, do prdele, já už jsem se přehoupnu, ale prostě úplně těsně zaháknutej za ten kraj, jsem se nemohl vytáhnout. Ale já jsem tady s tebou. Nice, you made it. Tyjo, tak to ti nezávidím, kámo, ty jsi vůbec neproletěl na tom línu, to bylo úplně skvělý. To byla nejlepší část toho levelu zatím. To je jedno. Hlavně, že jsi to udělal ty. Ok, content je všechno, ale tady se musíme dostat nahoru a já přemýšlím, jestli nám stačí tohle, nebo asi musíme stačí, to, musíme to postavit. Dokážem to postavit. A jak se na to pak chceš dostat? Já nevím, ty mě vytáhneš. Ne, to nebude stačit, počkej. Počkej, tak já ti to podržím. Já ti to podržím, vyběhni potom. Kamo, s tebou se to bude to. Ups. Ups. No tak dělej, běž tam. To asi nepůjde, viď? Nope. Kamo, tady bude nějaká fyzika, tady prostě je nějaká rampa. Jaká fyzika, You can't. Radek Einstein. Drž hubu, OK. Já jsem vystudoval vysokou školu života. Školu, ani mluvit neumím. Já ti rozumím, počkej, hele, dobře. Já si myslím, Herdio, počkej, polož tady tu kládu. No podlož to tím, ne, ale dej to blíž tomu, ne? Ne. Jakoby jo, ale ne, chápeš. Jo. Musíme si tohle prknout a dát to na tu kládu. A z druhé strany dát tu kovadlinu a to nám udělá prostě schody, chápeš? Schody života. Jo? Herdio? Vem tu kovadlinu, věř mi. Vem tu kovadlinu. Tady děláme katapult vlastní, nebo co? Ne, schody děláme. Já si pořád myslím, že nejvíc by nás dostal, kdybychom tu kládu podložili kovadlinou. Dobře, uděláme kládu podloženou kovadlinou, protože tohle hra stejně nedává žádný logický smysl. Tak to je ale do hajzlu. Prostě každý vyřeší sám podle sebe. No strž to tam víc, hej. Nejenom špičku. No. Ne, mi neříkej, že takhle by to nešlo. A však to se ti odkutálí. Nebo ne? Se odkutálíš. jo, nemluv tohle šlo skvěle. Kámo, a co kdyby jsme spolupracovali? Hele, počkej, Erdio, OK, já mám plán. Jo? Ne, počkej, poslouchej mě teďko. Vlez si na tu druhou stranu. Kurva, Pavle. Hele, to je to tvůj stream, jo? A chytni to stejně jako já. On se zvede zase pokud. Ne, naproti mě. Uh-huh. Tady, chytni to dole, stejně jako já. Tu kládu. Tak to zvedni. A pojď to na to položit. Tak, dobrá práce. A teď to tam musíme našoupnout pořádně. Ne, tohle našoupnout. Pust mě. Jo, tu kládu. Jo, počkej, dobrý. Ne, stop. OK, dobrý, to je dobrý, nechoď tam, převrátíš to. Musíš tam nejdřív dát tu kovadlinu. No, tak a tohle jsem chtěl udělat celou dobu, ale... Počkej, tak to už doklepem, já tě vystrčím. Já tě vystrčím. Já cienga, dobrý čuvava. Ježišmarja, ten face. OK, se chytni. Musíme to ještě víc posunout, hele. No, ježišmarja, to vypadalo skvěle. Pojď, ty krávo, to je... No a teď co? Teď no. Já tady budu stát. Stop, jo, stůj tam. Dobrý. This is fine. Jo, já, good, ale skla. Já.
Já, very good, very Kamo, good. Co ta postava dělá? Herně, musíš si pospíšit, já jsem se zbláznil. Já tady šoupnu das kovadlina. Já, this is very, very good, zupa. Počkej, když jsi tam ani nedal, Pavle. Jo, jsem tam vedl, počkej. Jo, jsem tam, Vedry, nice. Jo, Vedry, dokázali jsme to. Co je tady dál? Tyjo? Co já? Okej, okay, já no, kašlu. Já spáchám sebe vraždu. Že spadneš za mnou, jo? Jsem tu u tebe. Čau, les. Do trávy pěkně. Ty lidi, tohle je fakt náročný. Hele, já tě vytáhnu, počkej. Stůj, ne, stůj. Nech mě bej, tam vyskočíme. Představ si, že tohle... Herdiu, já chápu, že na mě chceš tohle... šát. Ne, tohle není prohlídka u doktora, to už mi říkal tisíckrát. Ne, Vedry, pojď sem, věř mi. Aha. Postav se ke mně zádej a představ si, že tohle je hříšnej tanec. I have the time of my life. Ale chytí se. Kámo, já se pak snažím. Do prdele. Ježišmarja, kámo. Už to skoro máš, ty vole, já tě vidím v tom úplně. Já teda jsem se v tom neviděl, ale... No, jsem tam! Taj! Kámo, taj! Dobrý, teď pusně, to bude mnohem jednodušší, když mě pustíš, Herďo. Ne, pak to bude to jednodušší. I won't let you go. Počkej, je to tam záklí na tom. Do prdele. Kámo, co kdybychom tohle dali pryč? A spadli do té díry, co je pod tím? To je? Nevím, zkusíme to. Viděla jsem se tam a něco tady je. Kamo, ten level tady pokračuje. No to si děláš prdel. That's insane! Okay, takže tohle je extra dlouhá epizoda. Ten vor je tam jenom, aby nás držel, to je hovadina, au. Vor? To si děláš srandu. Teda vor, lavor. Já nevím, možná se... Vědro. Okej, okay, tudy se ta nevede, jej, tam je velká díra. This way by Buddha. Já vím, kudy vede cesta, ale... This is the way to the devil. Kamo, on je úplný idiot, ten policajt. A ano, je to chyba policajta, ne mě, okej. Okay. Hele, tady je nějakej shooter. Co si máme dělat? No, tyhle, taková epická hudba, co tady hraje. Myslím si, že ho musíme dostat k tomu mostu. Jo, přesně tady. Tam kam neseš. I'm gonna try to help you. Okay, this way, yes. Oh. Jo. Nice. Oh! We made it. Oh! Dobrá práce, Herdio. Physics, OK? Ty vole. Fyzika. Science, bitch. Get scienced. Op. Plaj se, dobrý, ježišmarja, shit. Okej. Ty vado, už cítím konec, Vedry. Jo, tyjo, už, tak to je dobrý. Už budu moci streamovat konečně. Herďa, stream 7, 19.43, shit. Au, tak to kurva bolelo. Ale jo, kamo, ale jo, Herďo, si, já mám problém, davaj. Ale já jsem pod tím šutrem. Já tě vytáhnu, Vedry. Ty jsi spadl? Co? Co to je za zradu? No. Okej, okay, počkej, tam se bude dá dostat ze zhora. Prosím, řekni mi, že se tam dá dostat ze zhora. Protože no. Jestli ne. Mě to vrátilo úplně na začátek k tomu. Hej, co tady máme střílet? Ježišmarja, my tam musíme dokutále ten balvan. Ne, to ne. Tam kde to je? Kámo, já mám takový pocit, že se musíme vystřelit a stáhnout ten padací most. Okej. Okay. Challenge accepted. Na beam, katapult. Kámo, já fakt nic nevidím. Herr komandant. Okay, já to zkusím střelit naslepo. Okej, chytni se, dobrý, I made it. Hopla. Okej. Vedry, jsi shoot připraven. Shoot me. In the face. Do nekonečna, a ještě dál. Joha. A nahoru. Ještě dál! Oh yes! Oh yes! Pano černého! Oh yes! No, to bylo rasistický, au. Trošku mě to skříplo, až to Herdě by přišla zpráva na Facebook. Hele. Tuhle kládu vemem. A strčíme ji tam.
Jo, to jako docela dává smysl, kámo. Upřímně bych nečekal, že se něco takového stane. Jak se tomu spadlo? Kámo! Já to chci taky! Vidím exit! Ne! Ne! Brada! Ahoj, Bedry, měj se! Co jsi neudělal, brada? Hej se! Ahoj! Ne! Tak jsem si neužil konec. Ale jo! Sice nám to trvalo přes hodinu, ale dokončili jsme tenhle level, takže teď reálně můžu říct, že další video uvidíte u Herdi. Jo lidi, to bude pro tohle video už opravdu všechno. Mějte si krásně, dejte palec, pokud nás chcete podpořit v našem úžasném utrpení, tak dejte takhle palec hore. Ježiš, Herdio, počkej, ne, ty chceš v wrestling, you wanna fucking die? Yes! I will smack a penguin! Rozbij mi hovů, každý je lepší, co? Já tě zastřelím, já jsem policaj. Dejte se děcka, možná další díl nebude, protože umře, ale v pohodě. Tak jo lidi, čau! Čau!